Jo, čau lidi, já jsem Andrej a vítám vás u dalšího dílu ze série The Long Drive. Jsme přesně na tom stejném místě, tam kde jsme minule skončili, takže můžeme jít do hry. Jo, takže jsme ve hře a jak jsem říkal, jsme na tom stejném místě. Viděli jsme tamhle v dálce tu stanici, teď se k ní pojedeme podívat. Let's go. Naše krásné autíčko, krásně fachá takzvaně. To je nějaká, vypadá, že nějaký vysílač na rádio možná. To jsme ještě neskoušeli tady, to si můžeme pustit potom rádio. Vypneme motor. Vidíme, že se nám to nějak trošku přehřívá, což asi nebude úplně dobrý. No to je jedno, jdem se porozhlídnout. Růžová barva. Ano. Ne. Kanistr, dokonce s benzínem, ten se nám hodí. Nějaký tady zlatý pohár. Ano, vyklubňuje si zápěstí. Tak já se tady hodím dolů. V tomhle je taky benzín, let's go, my budeme benzínu. Dobře, tady je nádrž od motorky nějaká stará, ale je prázdná bohužel. Tady další, záchod, super. Asi nepotřebuju si brát sebou záchod na cestu. Tady jsou dveře, nikam, taky se to hodí občas. Dveře od auta, nějakýho velkýho asi, protože ty dveře jsou opravdu velký. Tady je ten vysílač, pojďme se podívat po střeše tady. Tady je něco. Linecký na střeše, jak jsem dostalo, netuším. Tady jsou náboje do naší vzduchovky, kterou jsme našli v minulém díle u nás doma. Takže jdeme si nalít ten benzín, co jsme tady našli, do našeho krásného Volkswagena. Let's go. A myslím si, že můžeme jít dál. Auto už se nám očividně ochladilo, už se z něj nekouří, což je super. A jedem. A jedem. Vrátíme se zpátky na cestu. Já zase jedu 140, to auto je fakt rychlý, tyjo. Zařadíme další rychlost, 150, 160, 170, 180, fakt hustý tohleto. Už se nám začíná stmívat, doufám, že zase nenarazím na nějaký kámen jako v minulém videu. Hodně nepříjemný sluníčko, jak to svítí. Do očí. Jinak pokud jste dali odběr ze shorts, tak mega cením, protože se snažím vydávat skoro každý den. Viděli jste ten triček? To bylo určitě plánovaný. No, možná bych se radši vyspal. Dobrou. Nemůžu spát? Proč? Asi budeme muset jít dál, no. Já se vám ozvu u další zastávky. Konečně můžu spát, let's go. Krásně jsme se vyspali a zase můžeme jet na cestu. A tamhle v dálce vidím další baráček, nebo co to je? Vypadá jako nějaká čerpací stanice. Rozhodně se tam jdu podívat. Spokánek, super. Ten asi radši používat nebudem. A jdeme se tady zase porozhlídnout. Takže máme tady pneumatiku nějakou zase z motorky. To nepotřebujeme. V krabici. Radši nic v krabici. OK, nějaký brýle v krabici. To je právě jako brašna na motorku ze zadu. Tady jsou cigarety. A opět vás upozorňuji, nekuste, je to nezdravý, špatný. Chcípnete o 10 let dřív, takže ve 20. Máme brašničku na autě, super. Já bych řekl, že se určitě bude hodit. Kufr na kufru. Máme tady další benzín, máme 2 litry dokonce. Už jsme na tom s benzínem docela dobře. V autě máme momentálně skoro 6 litrů. Tady kyblík plnej krve. Nevím proč, neptejte se mě. Tady je něco hublího v zemi. Samozřejmě už jsem říkal, tahle hra vůbec není zabudovaná. Ne. Myslím si, že můžeme jít zase dál. Zase se ozvu u dalšího objektu. Jo, můžeme se pustit to rádio teďkon, jo? Volume. Let's go, kámo, jeden. Dobře, že stačí. Musím zaklepat na zuby. Ale zatím se nám nestalo nic jako fakt závažného. Řekl bych, že 190 bude maximálka tohohle auta. Protože vypadá to, že už se to nechce hejbat. Ta rutička. To je hodně rovná cesta tady. Fakt luxusní. Fakt se mi líbí. Tady nějaká zastávka autobusová. S košem. Počkat. Nevidím tam žádný můj short content. Ale je tady nějaký chladič. Podíváme se, jestli není lepší než ten náš. Je nablejskanější, což určitě znamená lepší. Takže já bych si ho vzal. Takže dáme do auta a nalejeme do něj vodu z našeho starého chladiče. Super. A to je asi úplně všechno, co na této zastávce bylo. Ale fajn, máme aspoň nový chladič. Ale tamhle v dálce vidím nějakou asi loď s troskotalou. Že by tady kdysi třeba byla voda. Jedem se na tu loď podívat. Ty, ale to je fakt hodně velká. Nějaký tanker. Abych to radši brzdil. Protože co si budem, tohle auto nemá úplně luxusní brzdy.
Jo, oni tam jsou barely nějaký. Třeba bude benzín v nějakém, to je v tomhle. Nic. Alkohol. Nějaká smíchanina. Diesel. Nic. Nic. Olej, to by se nám actually mohlo hodit. Tak já to vezmu. Jak to tam narvu do toho auta, tyjo. Bude to náš spolujezdec. Jdeme pro něho další barely. Nic. Nic. Alkohol. Nic. Nic. Benzín s olejem, to by se hodilo tak do fichtla. Olej. Alkohol. Olej. Nic. Diesel. Olej s benzínem. Diesel. Diesel. Nic. Benzín s olejem. Alkohol. Nic. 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 Kámo, tady to je poslední barel, který jsem neprozkoumal. Diesel. Kámo, tady reálně nebyl benzín. Já to si nic randu. Tak já si vezmu ten s olejem, kdyby náhodou. Tak ono jako se to auto rozjede. Nepojede to asi úplně dobře, ale pojede to. Zase dáme do kufru všechno. Vyspíme se a na krásný východ slunce můžeme zase vyjet. Snad trefíme na tu cestu, protože to by bylo hodně blbý, kdybych ji nenašel. Jinak ten chladič nám trochu kouká z auta. Jo, let's go, našel jsem tu zastávku a můžeme jít dál. Konečně normální cesta. Našel jsem další stanici v rádiu a tady hraju tohle. To bylo vypočítané. Tamhle vidím další tanker, takže se určitě půjdeme podívat. Jo, tady z té strany ta díra není, takže musím jít. Nepředstavujte si před tou větou nic jiného, jo? Tak co tady najdem? Nic. Olej. Nic. Olej. Nic. Nic. Alkohol. Olej. Nic. Kámo, tady zase nebude benzín. Nedělejte si ze mě ani srandu. Nic. Olej. Všude je samej olej. Olej. Prostě všude, úplně všude je olej. Asi to trošku Babiš přehnal s tím pěstování té řepky. Úplně všude. Kámo, ne. Já našel 41 litrů benzínu. Čistýho. Tak to ovšem mění situaci. Jdeme si naplnit nádrž. Asi ne úplně doplná, kdyby náhodou chtěl přesedlat na diesel. Dáme tam tak 20 litrů. To bude stačit zatím. Tak máme tam 20,1 litru. Vyhodím tenhle ten benzín s olejem. A s tímhle suprovým nálezem. A ovšem naší krásnou nablízkanou károu, s který trčí by the way chladič, se dneska loučím. A doufám, že vás uvidím na dalších videích a dalších dílech z téhle série.